Země krásná neznámá, část sedmá. Země nepatří člověku. Naopak, člověk patří zemi. Tuto větu pronesl již před více než stoletím zde na půdě Spojených států náčelník Indiánů sedící bík, nebyl však vyslyšen. Spojené státy patří dnes mezi státy s největším dopadem vlivu člověka na životní prostředí. Nesvalujme však vinu na druhé. Nesou ji všechny vyspělé země, mezi které patříme. Zátěž, kterou na zemi klademe, je velká. Za 30 let bylo úplně využito 30% zdrojů. Je nás prostě mnoho a s tím nic nenaděláme. Abychom se mohli přepravovat, abychom si mohli topit, abychom neumřeli hlady a v neposlední řadě, abychom byli schopni likvidovat odpady, musíme uzavřít s přírodou novou dohodu. Přičemž záleží na každém z nás. Dobrý večer, nalézáme se v Národním parku Yellowstone ve Spojených státech. Je to první přírodní park na světě, který vzniknul v roce 1872. Je to vpravdě magické místo, zázrak přírody. Všechny ty nádherné barvy, které vidíte, jsou výsledkem působení bakterií a mikroskopických řas, které mění barvu v závislosti na teplotě vody. Bakterie se objevily na Zemi před 4 miliardami let a všichni jsme jejich následovníky. Při pohledu z nebe na všechny ty krásné až znepokojující barvy nabývám dojmu, jako bych byl přítomen stvoření světa. Vše nejspíš začalo tam, v samém srdci země. Ale za 50 let, což představuje přibližně délku života člověka, jsme poničili planetu více než za celou existenci lidstva. Přesto to někteří odmítají vzít na vědomí. Seznámím vás s objevy lidí na druhém konci zeměkoule, kteří jsou průkopníky v novém vztahu k přírodě. Amazonský prales v Peru již vymizel. Francouzka Ellen Colong bojuje za záchranu zvířat i lidí. To, co se děje, je velká amazonská loupež a tempo drancování se zvyšuje s každým dnem. Čína je vydaná na pospas mohutným písečným bouřím a Peking by mohl být do 100 let ohrožen pouští, tou, která postupně ukrajuje z čínské krajiny. Pamatuješ, co na té hoře bývalo stromů? Byl tu samý les. Na Floridě se nalézá světově unikátní oblast mokřin. I ta je v ohrožení. Močály podléhají invazi člověka s jeho silnicemi, obydlími a továrnami. Američané však spustili kolosální program pro obnovu tohoto ekologického pokladu. Ochrana floridských močálů se proměnila v opravdovou bitvu o budoucnost Jižní Floridy. Čína rovněž myslí na naši planetu tím, že hledá nové zdroje obnovitelných energií. K topení a vaření používá část populace prostě a jednoduše své exkrementy. Haiti v podstatě přišlo o všechny lesy. Naštěstí je zde někdo, kdo se postavil osudu. Jean-Baptiste Chavan se pokouší zachránit svou zemi od totálního odlesnění. Tu zemi musíme zachránit, aby sloužila dalším generacím.
Jsme hrdí, že vám můžeme představit tento ekologický pavilon, zkonstruovaný především s ohledem na emise. Ušetří 85% energie ve srovnání s klasickým obydlím. Nazvali jsme jej Správný dům. Dnes žije na Zemi 6,5 miliardy žen a mužů. Dobrá třetina lidstva, jehož jsme součástí, má tvrdý dopad na rovnováhu na Zemi. A ti zbývající nejchudší nesní o ničem jiném, než aby mohli žít a konzumovat jako my. Ale náš životní styl přece není ani dobrý, ani dlouhodobě udržitelný. Jsme na cestě k totálnímu vyčerpání využitelných zdrojů země. Jestliže chceme, aby naše děti žily víceméně stejně dobře jako my, musíme si položit zásadní otázku. Jsme schopni změnit svůj životní styl? A nemám na mysli sousedy, druhé lidi. Mám na mysli sám sebe, nás všechny. Kdyby všichni lidé měli stejnou spotřebu jako Francouzi, potřebovali bychom 3 zeměkoule, jako je ta naše. Ale jak vyřešit tuto nemožnou rovnici? Dominik Burke je filozof, který si klade stejné otázky. Jsme tu, abychom pohovořili o zatížení země člověkem. Takže co to je to zatížení? Já bych raději hovořil o zatížení lidskou činností. Když se podíváme trochu nazpět, na začátek 18. století bylo nás 650 milionů, dnes 6,5 miliardy, to je 10x víc. Nárůst populace je neoddělitelně spjatý s faktem, že v určitý okamžik lidstvo přešlo od využívání zdrojů, které mu dávala země, jako je větrná energie, přirozená úrodnost půdy, a začalo čerpat energii z nitra země, z uhlí, zemního plynu a ropy. Jaké je tedy nebezpečí využití této energie až do krajnosti? Nože, nebezpečí tkví v úplném narušení rovnováhy fungování života na Zemi. Předně jsme úplně změnili chemické složení atmosféry. Něčeho tak mimořádného a rozsáhlého. To plodí současný problém, a to jsou klimatické změny. Za 50 let jsme doslova otrávili půdu těžkými kovy, hnojivy, pesticidy a dalšími druhy chemických látek. A konečný důsledek toho všeho je, že jsme zničili již asi 30% druhů zvířat a rostlin žijících kolem nás. A ještě stále si neuvědomujeme, že bez nich nemůžeme žít. Dokonce i zde nad Yellowstoneským parkem můžeme konstatovat tuto realitu. Tento park poskytuje azyl asi 3000 bizonů, 500 medvědů grizzly, vlkům, kojotům a rysům ostrovidům. Dnes mimo rezervace mnoho kusů nezbývá. Například bizonů je kolem 300 tisíc, zejména v chovech. Před 200 lety jich bylo 70 milionů. Toto úžasné množství nebylo prvními Američany nikdy pokořeno. Ti je uměli chránit. Ve zbytku světa, v Evropě i ve Francii, prošla biodiverzita stejným procesem, byť mnohem méně viditelným. Chtěl bych vám připomenout, že ze světa zmizí každých 18 minut jeden druh. Proč to dopustíme? Pravdou je, že půjde-li to takto dál, dopustíme-li, aby se děly tyto věci, za chvíli si je ani nebudeme umět představit. Když řekneme, teplota se do konce století zvýší o 3 stupně. A co? Nevím, co to všechno obnáší. Když mi řeknou, ubyde 60% druhů. O 60% méně, co to je? Víte, obávat se něčeho nebo podnikat kroky proti něčemu, co si nejsme schopni uvědomit a co si neumíme ani představit, to je velmi těžké. A potom také všechny zničující následky vycházejí z něčeho pozitivního. A to je skutečnost, že chceme žít lépe, pohodlněji. Neudělali jsme nic špatného, ale přesto právě teď by bylo třeba něco podniknout, protože příroda vždycky reaguje časovaně.
Dá se říci, že jsme trochu jako na Titaniku, to znamená, když nevidíme ledovec, tak si pískáme a ve chvíli, kdy jej uvidíme, už je to k ničemu. Vždycky je možné změnit kurz a představit si jiné modely rozvoje. Vezměte si lesy. Během 50 let přišlo 30 zemí o své pralesy. Jejich biodiverzita byla pozměněna, koloběh vody a celé klima bylo narušeno. Stromy, zvířata i místní populace se staly kolektivní obětí. Uvidíte, jak jsou v Peru pobouřeni indiáni tím, jak zemědělci devastují lesy a ničí populaci opic. Prostě vše živé se musí znovu naučit žít pospolu. Je to les starý přes 400 milionů let. Oblast Amazonie je hotová pokladnice. Nalézá se tam polovina živočišných a rostlinných druhů celé planety. Ač donedávna uchovaný, amazonský prales v Peru je dnes v ohrožení, neboť dochází k masivnímu odlesňování podporovanému vládou. Odpovědnost neseme všichni. A začněme u nás Evropanů. Jen se podívejte, ta vzácná dřeva. Mahagon, cedr, akácie. To vše putuje do Spojených států, do Evropy, do Francie. Promění se v naše židle, stoly, kuchyně. A kromě toho, to vše má přímé důsledky na biodiverzitu. Ellen Colong opustila vše a odešla z Francie, aby vytvořila rezervaci na tomto konci světa. Svůj život zasvětila záchraně primátů, neboť tyto malé, zajímavé opičky jsou první, kdo padnou za oběť odlesňování. Každý poražený strom představuje ztrátu jejich primárního zdroje života. Ellen pochopila, že se jedná o globální problém. Je to velký masakr. Velká amazonská loupež, co se děje. A tempo drancování se zrychluje každým dnem. Co vidíme dnes, už nemusí být zítra k vidění. Když zničíme pralesy, zničíme i půdu, a to je vážné. Znečištěné řeky, rostliny a zvířata. A to vše pro radost a užitek několika z nás. Salon z mahagonového dřeva a stovky tisíc vzácných rostlin i zvířat, která podléhají nenasytné vášni sběratelů. Lidstvo může přijít o celé dědictví, a co hůř, ještě dříve, než je vůbec stačí pořádně poznat, je třeba rychle jednat. Mám pocit, že nemám jinou volbu, než dělat to, co dělám. Aby porozuměla těmto ohroženým opicím, povolala Ellen specialistku na primáty Emanuel Grundmanovou. Díky svým znalostem může dát Ellen užitečné rady, jak vrátit tato malá zvířátka do jejich přirozeného prostředí. Co pak tam chceš provádět? Peruánské opičky představují poslední zbytky druhů, které jsou na cestě k vyhynutí. Primáti, které Ellen zachraňuje, jsou malá opičí miminka, jejíž rodiče zabili pytláci. Mláďata, která byla prodána, aby sloužila pro zábavu. Ellen je učí žít v divoké přírodě. Nemusíš tady čůrat, ty jedna. To je malý sameček, jmenuje se Čamek. A je to neskrotný živel. Co jsme to za tvory, my lidé, že máme právo ve velkém rozhodovat o životě a smrti ostatních druhů? Vždyť ztratíme celé dědictví, plno věcí, o jejichž existenci nemáme ani tušení. Je tam všechno. Skutečně jejich zmizení by znamenalo velkou škodu. V tuto chvíli jsou to zvířata, kdo byl nejvíc traumatizován. Potřebují nabít zase důvěru. Už se neidentifikují. Žili v domech, v hotelech. To je stále dokola. Čamek, pořád Čamek. Chvilku jim to potrvá, než se stotožní zase se svými druhy. Už jsme jich tu měli pár, kteří pak nedokázali ani šplhat po stromech. Jiná věc je, když máme mláďata, jejíž matka byla zabita.
Vypozorovali jsme, že ta mláďata, která byla odchycena do zajetí ještě velmi mladá, neměla příležitost naučit se rozpoznávat, co je pro ně dobré a co je nebezpečné, rostliny, predátory. Nemají pak adekvátní návyky a stává se, že se taková zvířata otráví, čistě z toho důvodu, že neprošla školou života. Je to opravdu dramatické, co se děje, že ze všech možných způsobů připadá v úvahu jediný. Vzít je a pokusit se je rehabilitovat, poté je znovu uvést do jejich prostředí. Je to opravdu neuvěřitelné pozorovat je, jak se rozvíjejí. No, ještě nejsme ve fázi návratu k původnímu životu, ale je to opravdu na dobré cestě. Je to opravdu nadějné. Naděje je ale velmi křehká, neboť realita je drsnější. Jednou týdně se koná jurimakský trh. V srdci Amazonie najdete vše, především divoká zvířata. Uprostřed barevného reje, ovoce a koření Ellen chtěla ukázat Emmanuel úděl opic zabitých pytláky. Podívej se tam, na tom prkně, vidíš? Tam ještě má na očích mouchy, je napůl mrtvá. Malé, bezvýznamné stvoření, které umírá. To je děsivé. Tady máš 1, 2, 3, 4, 5 chráněných druhů na jednom místě. To mě teda... Kde je maso z buše? Tam? Tam, koukej, tam. Tam to malé, vidíš? Rozpoznávám oháňku. Tady taky, to je posvátné zvíře na skůl, tady to. Minule, když jsem to byla, viděla jsem opravdový trh, ale toto, to je teda hrůza taková spoušť. Je to poprvé, co je jich tu tolik, přecházejí z toho oči, jsou prostě všude. Víte, že tahle opice patří mezi chráněné druhy? Je to ohrožený druh, který brzy vymizí. Víte, co říká zákon? Lidé si musí uvědomit naši realitu. Realitu naší džungle. Proč? Protože jen 10% lidí má práci, zbývajících 90% hledá. Říkají nám, nesmíte lovit ptáky, opice. Ale jak to máme dělat? Tady je jeden z paradoxů odlesňování. Před 30 lety tvořilo toto území zelenou clonu s mimořádnou florou a faunou. Dnes jsou to ostrůvky pastvin, které ukrajují ze zeleného lože Amazonie hektary kultivované půdy určené k pěstování rýže, kávy, aby byla nakrmena rostoucí populace. Kácet stromy, zvyšovat zemědělskou výrobu, to znamená přímo likvidovat živočišné druhy, ale také domorodou populaci. Vždyť nesmíme zapomínat, že Amazonie je především zemí indiánů. Akvachunové už nejméně 15 let zažívají invazi zemědělců, kteří se sem stěhují, aby pro kousek rýžového pole byl zničen kus indiánské historie. Jejich půdu totiž dostávají příchozí od vlády. Ellen je jediná ze západu, kdo je v kontaktu s indiány. Bojuje na jejich straně, aby jejich hlasy byly vyslyšeny. Mezi indiány a zemědělci, kterým se říká kolonizátoři, ještě ke všemu propuká válka. Během posledních 3 měsíců indiáni zabili 11 osadníků. Než přišli kolonizátoři, řeka byla průzračná. My, akvachunové, jsme mohli pít vodu přímo ze zdroje. Ale co jsou tady? Chovají prasata, krávy a voda se už nedá pít, protože je prostě kontaminovaná. Tajemství lesů si indiáni chrání. Znají léčivé účinky stromů. To je lék proti parazitům. Když se napijete znečištěné vody, stačí si trochu dát a zahubit tak všechny parazity. Mezi cestou a řekou se na chráněném indiánském území, podporováni vládou, usadili kolonizátoři. Přestože na této stéle je jasně napsáno, že tato posvátná země musí zůstat panenská. Před jedním z kolonizátorských domů se Albertine, indiánka z kmene Akvachuanů, rozhlíží po své zmizelé zemi,
Proti sobě stojí potřeba záchrany indiánské kultury a potřeba chudých najít obživu. Tady jsme žili. Naši prarodiče jsou zde pohřbeni. Proč dávat tuto zemi někomu jinému? Proč ji nedat nám? Jsme lidé, kteří obdivují džungli, umíme ji chránit. Proč sem přicházejí lidé, kteří ji neznají a ničí ji? Pocházím z jihu země. Přišel jsem sem pracovat. Jsem zemědělec. Stát nám dal půdu, mému tchánovi a mně, a já ji jen obdělávám. To, co získám, posílám své matce. Co se bude dít teď? Úřady vám nedají území, kolonizátoři vás nenechají tudy procházet. Není tu pitná voda. Co budete dělat? Budeme je ničit. Když nebude jiné řešení, budeme zabíjet. Když oni zabíjejí nás, my budeme také. Chceme spravovat toto území, abychom tu mohli svobodně žít, pít čistou vodu, abychom vůbec přežili, abychom měli poklidný život bez kolonizátorů a problémů s nimi spojených. Jak tak poslouchá Albertinu, která prosí Lesy o odpuštění, Ellen si říká, že je třeba s přírodou uzavřít novou smlouvu. Mohli bychom zvolit jinou cestu. Lidstvo by mohlo zvolit jiný styl soužití s okolím. A jsem přesvědčena, že teď je opravdu třeba znovu nalézt a obnovit bratrské vztahy se všemi bytostmi, které nás obklopují a jsou součástí přírody. A přestat vytvářet umělé hranice mezi člověkem a zvířaty, mezi divokými a domácími, je jen jeden zájem, jedna věc, na níž jsme všichni závislí. Zachránit opice, lesy, to znamená zachránit lidské bytosti. Není důvod oddělovat tyto dva světy od sebe, je jen jeden svět. Vracíme se stále k témuž. Žít společně. Zajistit lidské potřeby s respektem k divoké přírodě. Na mnoha místech byla obětována ve prospěch průmyslu a intenzivního zemědělství. Budeme se bavit o zemědělství. Přelétávám skalisté hory, abych se dostal do Montany na ranč de la Sans. Tam v zemi, jejíž zemědělství patří k nejprůmyslovějším, provedli ohromující experiment, který spojuje tradici s technologií. Bohužel je to případ velice ojedinělý, ale je ukázkou zdravého rozumu. Jde o ranč, který je řízený pouze s pomocí dobytka. Působí zde kovbojové. Vždy jsem měl slabost pro krásu koní. Je to zvíře, které mám rád a respektuji je, jako bych to měl napsáno v genech. Doprovázel mé předky. Byl naším pomocníkem při těžkých pracech, pomáhal kultivovat zemi, která nás živila, byl dopravním prostředkem na cestách za novými teritorii. Dlužíme mu hodně. A pak přišly stroje a na koně jsme trochu pozapomněli. Možná jednou, až bude málo ropy, se ke koni vrátíme. Doufám, že náš přítel Trapper, jakože se jmenuje Trapper, tomu bude stále věrný a že na nás nezapomene. Ranč de la Sans se rozkládá na 40 tisících hektarech. Právě probíhá zimní stěhování stád. Kovbojové shromažďují svůj dobytek, který ženou z vysoko položených pastvin do nížin. Krávy a býci jsou stále krmeni travou. Každý den se přemisťují na nové pastviny. Mají tudíž stále tu nejlepší trávu a terén je dobře udržován. Tady je Bud Griffiths, řídí ranč každý den.
Bade, je o vás možné říct, že jste opravdový kovboj? Ano, na rančích pracuji už skoro 60 let. A je to život, kterého si opravdu cením. Dřív tady na ranči pracovali stroje. Sbírali seno na krmení z 1200 hektarů. Dnes by to zařízení stálo 750 000 euro. William, nový majitel, se rozhodl vše prodat. Nestojím o všechny ty stroje, říkal. Když budu potřebovat mašiny, tak si je pronajmu nebo půjčím u sousedů. Chci, aby trávu spásal můj dobytek. A byl to dobrý nápad. Vylepšit stav pastvin je naléhavý úkol. Bud snížil rozmetání hnojiva na farmě na polovinu. Dnes vyrábíme maso bez obsahu herbicidů a hormonů. Je to zdravější a je to blíže k přírodě. Jsem na to pyšný. Setkávám se tu s přítelem Williamem Creeklem, který se usadil ve Spojených státech v roce 1984. Sotva mluvil anglicky. Založil tento chov a oživil tak tradici amerického ranče s typickými rozlehlými prostory a kovboji. Je to protipól intenzivního zemědělství a především velký úspěch. Abych použil módní výraz, budí to dojem, že zde provozuješ trvale udržitelný rozvoj. Ano, jde o trvale udržitelný rozvoj. Respektujeme přírodní cykly, krajinu. Genetický fond mých krav je pod kontrolou. Stejně tak jejich výživa, tráva, kterou spásají, jejich přírůstky na váze i proces, kterým se dostanou k zákazníkovi. Ke konečnému zákazníkovi se dostávají přes internet. V tom jsme moderní, jestli ti o to jde. Je to zázračné. Montana je tradiční dobytkářská oblast a my prodáváme bifteky přes internet. Americká metoda spočívá v tom, že malá telátka, nevím přesně jak stará, přijdou do jakýchsi velkých výkrmen, kde jsou po tisících vykromována kukuřicí. Dávají jim hormony a umělou výživu a ty jsi zkrátka proti tomu. Jsem proti jiným věcem. To, že jde tele na výkrm, to mě vůbec nevadí. To je normální. Ale vadí mě, jak je vykrmováno. Vedle ranče de la Sans jsou velkovýkrmny. Chov dobytka ve velkém v americkém stylu. Typický odér vám stáhne hrdlo ještě o mnoho kilometrů dál a nese se až do helikoptéry. 100 000 hlavé stádo na výkrm. Kukuřice pochází z celých Spojených států. Dodá masu křehkost a nasládlost, kterou Američané tolik milují. Ale pěstování kukuřice na krmivo má za následek, že k výrobě 1 kg hovězího je třeba nejméně litr nafty a 15 000 litrů vody. Tato zvířata jsou uspůsobena ke konzumaci trávy a jsou nucena žít z kukuřice, hormonů a antibiotik. Přistupuje se k nim, jako by to byly továrny na maso. Doufám, že ve Francii k tomu nedospějeme. Za 50 let vzrostla světová spotřeba masa 5x. Chov dobytka se stal jedním z největších eminentů plynů, způsobujících skleníkový efekt, dokonce ještě před dopravou. Jíme příliš mnoho masa a všude se budeme setkávat s důsledky našich metod chovu dobytka. Maso nás přijde draho. Jsme na to připraveni? Když je na jednom teritoriu příliš mnoho kusů zvířat, je to na úkor přirozených druhů, které jsou utlačovány, jako například v Číně. Jestli pak víte, že každý rok se 10 milionů hektarů kultivované půdy promění v poušť. Víme o mimořádné expanzi čínské ekonomiky, ale jestli pak si uvědomujeme, že tamní poušť postupuje každý rok o 25 kilometrů a je téměř za branami Pekingu. Podívejme se na to. Žlutý drak se ohlašuje. Hle monstrum. Mohutná písečná bouře se spouští nad čínským venkovem.
brzy příbalová vlna pohltí Peking. Hlavní město se naučilo s těmito bouřemi žít. V roce 1993 jedna z nejničivějších usmrtila 100 osob a zničila 50 tisíc domů. Podle některých odborníků by Peking mohl být do 100 let ohrožen pouští. Podle místních obyvatel zde před půl stoletím bývala jedna až dvě písečné bouře za rok. Prodavači košťat teď ale mají čilý obchod. Každý rok na jaře zasáhne vesnici kolem 30 bouří. Předpověď počasí plní časopisy a ovládá konverzaci v rodinách. Když přijde vítr, zvedne se písek a pokud jste na ulici, za okamžik se dusíte. Pro písek se nedalo uvnitř města vůbec dýchat. Bouře přicházejí ze severu, říkají v rádiu. Přicházejí ze středního Mongolska. Tam jsou pěkně silné větry. Střední Mongolsko. Většina bouří se rodí tady, v tomto zdánlivě mírumilovném prostředí plošiny Alašan. Zdrojem bouří jsou pouště a v Číně pouště postupují významným tempem. Tisíce lidí už poznali, co je to vyhnanství. Měsíční krajina, vesnice jako přelud, jako tolik dalších v centrálním Mongolsku. Chou Echang a jeho žena tu žijí 3 roky. Pamatuješ dřív, co bylo na horách stromů? Ano, byl to samý les. Tam o kus dál byla vesnice. Stromy byly všude. Hora byla celá zelená. Ostatně říkalo se jí Zelená hora. Za postupem pouště stojí částečně lidská aktivita. Příčinou je dobytek. Jelikož zvířat je příliš mnoho, už tak křehkou krajinu doničí spásáním vegetace, která jediná může zadržet poušť. Dřív tu vesničané chovali tisíce ovcí. Chou Echang a jeho žena byli donuceni této činnosti nechat. Úřady nám přikázali ukončit chov, aby byla zachráněna půda. Měli jsme 300 ovcí a žili jsme ze zemědělství. Žilo se tu hezky. Abychom si mohli uchovat pár ovcí, tak jsme museli odejít. Chou Echang a jeho žena tudíž téměř o všechno přišli. Jsou to, stejně jako 20 milionů dalších na světě, ekologičtí uprchlíci. Museli se uchýlit do vesnice asi půl hodiny odsud, která je chráněná stromy před větry a kde voda není vyčerpaná. Na přestěhování dostala rodina od úřadu 300 euro. 300 euro pro záchranu životního prostředí a rekonstrukci jednoho celého života. Možná, že jednoho dne je poušť dostihne znovu. A maminka vykládá své malé dcerce, že jednoho dne se bude jistě taky muset přestěhovat o kousek dál, aby si zajistila budoucnost dál od této nehostinné země. Čína je tedy ve válce. Ve válce s pouští, která ji nahlodává. Ale Čína se nedá. Podívejte, postavila rozlehlou zelenou hradbu. Řady stromů v délce 5000 kilometrů, aby zastavila písek na postupu. Velkolepý projekt na celé století, který byl iniciován před 30 lety. Jako všichni Číňani, Dalin musí vypěstovat nejméně 5 stromů za rok. Výsadba se stala dokonce jeho povoláním. Je lesním inženýrem na velkém předměstí Pekingu. Dohlíží na růst stromů.
Je pravda, že pěstujeme ve velkém, abychom byli schopni bojovat proti postupu pouště. Je to nejlepší řešení, jaké jsme našli. V případě větru stromy podrží částečky půdy. Stromy navíc mohou načerpat a předávat vláhu. Jsou tedy schopny kolem sebe obnovit zelený koberec, který obohatí zemi. Podle odhadů by v Číně mělo být vypěstováno 30 miliard stromů během 20 let. Přírodní bariéra, která zpomalila postup pouští. Ale to nestačí. Nedostatek vody, chudá půda mohou mít za následek přežití pouhých 25% stromů. Čína, která vždy smýšlela ve velkém, mířila vysoko a šla plnou silou vpřed. Našla nepřítele své velikosti. Poušť. Půda je křehká. Tyto vinice v Kalifornii existují více jak 200 let. Ovšem stále stoupá spotřeba vody, hnojiva a pesticidů a samozřejmě mechanizace. Výtěžnost z hektaru se zmnohonásobila neuvěřitelným způsobem. To vše vyneslo Spojené státy na první místo mezi světovými vývozci zemědělských produktů. Je to ale rekord, který sebou nese ekologické důsledky. Toto jsou kukuřičná pole ve Spojených státech. Američané jsou největšími světovými producenty kukuřice, podílejí se na celkové produkci 60%. V posledním století zaznamenalo zemědělství neuvěřitelný rozkvět. Změnilo se úplně všechno. Ano. Co se dělo s energií? V minulém století se především zkoušelo vyrábět, hlavně z obilného zrna. Hledaly se nejvhodnější odrůdy, aby později své kvality prokázala kukuřice. Za tímto účelem bylo třeba použít v zemědělství velké množství chemických látek. Výživu zajišťují hnojiva. Pesticidy zase ochraňují před plevelem a proti hmyzu. A nakonec zapůsobil člověk, který se snaží hledat výhody, ovládnout ekosystém a zaměřit se na jednu plodinu. A to je z ekologického hlediska velmi vážné, protože zjednodušeně ekosystém je velice křehký. Přizpůsobit přírodu obrazu svému, to je krátkozraký způsob hospodaření se zdroji naší planety. Je to nebezpečné do budoucna. V San Joaquin Valley v Kalifornii se táhne šachovnice sadů až po samý horizont. A není to uklidňující pohled na ty tisíce stromů, jak by si člověk myslel. Tento ekosystém je ve skutečnosti mrtev. Je to šálení. Na kilometry daleko jen jediná plodina. Včelu sotva uvidíte, to je důsledek používání pesticidů. Opylení stromů se provádí z letadel, to je směšné. A navíc tento způsob zjednodušeného zemědělství nevyřeší problém hladu ve světě. Dnes se odhaduje, že je ve světě 800 milionů hladovějících a přitom nadprodukce kukuřice je určena především na obživu zvířat. Naprosto. Jak je to jenom možné? Ve světovém měřítku by bylo celkem třeba 200 kilogramů obilí na obyvatele. A přitom už jsme na 300 kilogramech na osobu, což je o 50% víc. Takže je bohatě z čeho uživit celý svět. Takže je z čeho bohatě uživit celý svět, až na to, že prodávající, což je zemědělec, se bude snažit prodat nejvyšší nabídce. A nejvyšší nabídku nedají nikdy děti, kdo mají hlad. Budou to jen zvířata, jimž chovatelé mohou koupit zrno jako krmivo. Následující číslo považuji za absurdní a překvapivé. I ve Francii jde 80% vyprodukovaného zrna na obživu zvířat. A kvůli našim intenzivním chovům a pěstování znečišťujeme vodu, vyčerpáváme půdu a to se pro obživu člověka neděje. A nesmíme zapomínat, že půda začíná být stále více využívána k pěstování nového paliva. Ve Spojených státech je 10% vyprodukované kukuřice určeno k výrobě biopaliv. Tato výroba energie má nahradit ropu. V Brazílii je k tomuto účelu využívána cukrová třtina. Používá se dokonce k pohonu letadel. Toto jednomístné letadlo jménem Ipanema vstoupí do historie.
Jsem hrdý, že jsem prvním pilotem na světě, který řídil letadlo na alkoholový pohon. Je to první letadlo, které létá na šťávu z cukrové třtiny. Žádný benzín ani kerosin, ale skutečně destilovaná šťáva ze třtiny, které se říká etanol. Zpočátku mi nikdo nevěřil. Lidé říkali, jaké bláznovství, zabiješ se. Ale to letadlo dokázalo, že se všichni mýlili. Etanol je stoprocentně přírodní palivo a Brazilci je velmi dobře znají. São Paulo, jedna z největších metropolí na světě. Každý den se tu pohybuje 5 milionů automobilů. Jako skoro všude v Brazílii, 2 automobily ze 3 mají zařízení, které jim umožňuje jezdit na etanol. U čerpadel se etanolu říká líh. Existuje od doby ropné krize v roce 1973, kdy nahradil drahou ropu. Dnes se ho v Brazílii vyrobí 17 miliard litrů ročně a Brazílie je největším vývozcem zelené ropy na světě. Cukrová třtina jako pohon pro auta, to je zlatý důl. Dobrý den, dobrý. Jakou jste měli cestu? Pojďte dál. Morillo Biaggi je dnes jedním z brazilských etanolových baronů, kterému se v životě vše podařilo. Stojíme uprostřed farmy v samém srdci třtinové plantáže. Rodina Biaggi se přistěhovala do Brazílie téměř před 100 lety. Tito Italové začínali od nuly a stali se nejbohatšími cukrovými průmyslníky. A nic je a priori nepředurčovalo k tomu, aby se stali emíry zelené nafty, jak se jim říká. Jsem přesvědčen, že můj dědeček nemohl ani domyslet, jakých rozměrů náš biznis dosáhne. Ani ve snu si to nemohl představit. Brazilské třtinové plantáže se táhnou do nekonečna. Čítají 5 milionů hektarů. Představte si rozlohu západní Francie. Biaggi mu patří celá desetina. Na tomto území se rodí moje úroda, která pak putuje do továren ke zpracování. Neboť všechna jeho třtinová pole mají jediný účel. Vyrobit palivo. Třtina je rozmělněna, hnětena, poté se z ní extrahuje šťáva. Ta se nechá fermentovat a po 8 hodinách se získá etanol, destilovaná třtinová šťáva, která pohání automobily. Od té doby, co Brazilci jezdí na čistý etanol, jejich velkoměsta lépe dýchají. Mnozí odborníci to potvrzují. Líh opravdu pomohl snížit emise skleníkových plynů, zejména proto, že je to palivo obnovitelné. Emituje méně olova a kysličníku uhelnatého. Spalování alkoholu je skutečně mnohem šetrnější vůči životnímu prostředí. Biaggi je velmi pyšný na blahodárné účinky etanolu na životní prostředí. Dobrá, všechno je to obchod, ale obchod, který pomáhá řešit problémy této planety. Jde o opravdové problémy, které jsou čím dál vážnější. A já svou prací nějak přispívám k budoucnosti naší planety. Je ale zelená nafta bezchybná? Není to tak jisté. Za prvé, cukrová třtina spotřebuje hodně vody. Podle ekologů je výčet problémů kolem třtiny podstatně delší. Pokud uděláme ekologickou bilanci, lze přičíst třtině na vrub odlesňování, ale také znečištění řek pesticidy a v neposlední řadě intoxikaci osob, které s těmi pesticidy pracují. Na pracovní podmínky řezačů třtiny bylo vždy poukazováno. Není jednoduché rozvázat jim jazyk. Paolovi je 38 let. Již mnoho let pracuje v sezóně u Biaggiů. Přestože je to vyčerpávající práce, Paolo nad sebou nepláče.
Řezat třtinu není jednoduché, to je pravda, ale s pomocí Boží to jde. A všichni tu s námi dobře zacházejí, vedoucí i mistři. Opravdu se nemohu litovat. Jsou místa, kde je to mnohem horší. Před sklizní je třeba třtinu zapálit, aby se spálily její listy. Jádro rostliny naplněné vodou zůstává. Za pár minut je několik hektarů v kouři. Oheň zanechává za sebou husté mraky, které uvolňují do atmosféry kysličník uhelnatý. Ochránci přírody pravidelně protestují proti technikám, které by měly za pár let vymizet. V Brazílii má etanol spíše pozitivní bilanci. Ve srovnání s benzínem je snížena emise skleníkových plynů o 80%. To je pozitivní. Při vzpomínce na obrázky Amazonie si kladu otázku. Zrychlí trh s biopalivy ještě více proces odlesňování? V Malajsii tomu tak je. Lesy jsou decimovány kvůli pěstování palem, jejichž olej je používán jako zelené palivo. Ve Francii je to řepka olejná nebo řepa. Nastává však problém s prostorem. Jestliže zítra budou všichni Francouzi jezdit na etanol, zemědělská půda nebude stačit na výrobu paliva. Kurs jižním směrem. Mluvili jsme o zemědělství, ale jaký je dopad velkých metropolí na naši planetu? Zavedu vás k Los Angeles, jednomu z nejvíce osídlených měst na světě. Přeletím jedno z nejzajímavějších míst amerického kontinentu. Zlom San Andreas. Doufám, že ten zlom uvidíme. V tuto denní dobu je vše krásné. Tady to je. Zlom San Andreas se dvěma tektonickými deskami, které do sebe narážejí. Je to krása. Vlevo vidíte americkou tabuli a vpravo pacifickou. Ty podzemní síly na mě působí. Skála je zmačkaná jako list hedvábného papíru. Tady to místo se tváří jako nejmíru milovnější na světě. Země se zdá naprosto pravidelná a přesto zatřáslo Kalifornii. Představte si, že v roce 1906 se desky pohnuly během několika minut o 6 metrů. Dvě třetiny San Francisca byly zničeny. V Los Angeles, městě andělů, se často mluví o tom velkém třesku, který zničí vše. Přesto to nikoho neodradí a město se stále rozrůstá. 139 tisíc obyvatel v roce 1820 a 16 milionů dnes. Los Angeles zabírá od severu k jihu 100 kilometrů. Připomíná obří dálnici. Toto město bylo postaveno v epoše, kdy se věřilo, že ropa bude věčná. Jsme na jedné z 27 Los Angeleských dálnic. Každý den tady projede 8 milionů vozidel, která ujedou 160 milionů kilometrů. A z toho důvodu je Los Angeles jedno z nejznečištěnějších měst na světě. Nad městem se permanentně vznáší opar z výfukových plynů a průmyslových emisí. Podle Světové zdravotnické organizace umírají ročně 4,5 miliony lidí na příčiny způsobené znečištěním vzduchu. 4,5 milionu lidí. Kalifornie je fascinující, ale zároveň se zde nacházejí nejznečištěnější města na světě, která významně ovlivňují životní prostředí. Stát Kalifornie se například angažoval ve snížení emisí skleníkových plynů o 25% v období 15 let. A konstruktory automobilů žene až před soud, aby byli nuceni vymýšlet automobily, které méně znečišťují životní prostředí.
San Francisco je příkladem. Veřejné budovy pokrývají solární panely. Snahy o průmyslovou revoluci, která by zabránila změnám klimatu, jsou v rozporu s odmítáním George Bushe podepsat Kjótský protokol. Spojené státy mají 25% podíl na emisích skleníkových plynů, ale počtem obyvatel tvoří pouze 5% světové populace. Za drastickými klimatickými změnami, největšími, jaké kdy byly, stojí člověk a jeho působení na Zemi. A proč? Protože jsme narušili rovnováhu nezbytnou pro život na Zemi. Skleníkový efekt. Co to vlastně je skleníkový efekt? Země pohlcuje sluneční paprsky. Získané teplo poté vysílá do ovzduší, kde je zachyceno některými plyny. Říká se jim skleníkové plyny. Zbytek tepla se volně rozptýlí. A ke zmíněným plynům patří dobře známý CO2, kysličník uhličitý. Tento efekt způsobuje, že teplota na povrchu Země se pohybuje okolo 15 stupňů Celsia. Díky tomu je na Zemi život. To je ta správná strana mince, mluvíme-li o skleníkovém efektu. Vypouštíme příliš mnoho plynů, které způsobují skleníkový efekt. Na vině jsou naše továrny, domovy, automobily. Nadbytečné plyny podrží více tepla emitovaného zemským povrchem. Skleníkový efekt se nabaluje. Atmosféra se zahřívá a klima se mění. Přišli jsme tomuto fenoménu již na kloub? Odpověď nalezneme v ledu na zemských pólech. Když vzniká led, uvězní v sobě vzduchové bubliny, ve kterých zůstane uchováno složení atmosféry i klimatické stopy. Věnujte pozornost tomuto grafu. Je to klíč ke všemu. Studiem ledovců jsme byli schopni zmapovat poměr kysličníku uhličitého v atmosféře za posledních 650 tisíc let. Na dolní modré křivce je patrné zvýšení teploty zemského povrchu. Vidíte, že teplota a množství CO2 se vyvíjejí společně. Že je zvýšení obsahu kysličníku uhličitého provázeno zvýšením teploty, to je již dokázáno. Obsah kysličníku uhličitého v atmosféře je v dnešní době nejvyšší za sledovaných 650 tisíc let. Podnebí již ukázalo svou reakci. Za necelé století se teplota zvýšila o 7 desetin stupně Celsia. Už při tomto zvýšení dochází ke zvýšenému tání ledovců. Intenzita cyklonů se za 30 let zvýšila o 50%. Pouště se zvětšují. A pokud nic nezměníme, v roce 2050 obsah kysličníku uhličitého dosáhne závratných hodnot, jak vidíte. A teplota bude následovat, to je jisté. 2 stupně, 4 stupně, na to není co říci. Nikdo nemůže předpovědět, co se stane. Ale za 20 let bude svět jiný než dnes. Tento dokument se účastní projektu kompenzace oxidu uhličitého. Co to znamená? Abychom tento dokument vytvořili, vypustili jsme při přeletech letadlem a helikoptérou do atmosféry 220 tun CO2, čili skleníkového plynu, což představuje přibližně stejné množství, jaké vyprodukuje asi 25 západoevropanů každý rok. Abychom jednali podle svého přesvědčení, rozhodli jsme se vykompenzovat toto znečištění účastí na projektu Akce Uhlík, kterou pořádá ADEM. Konkrétně se jedná o pomoc francouzské nevládní organizaci JERES, která působí v Afghánistánu. Tento projekt má za cíl budovat obydlí využívající energii slunce. Díky teplu ze slunce ušetří obyvatelé takového domu až 80% dřeva, které je rok od roku vzácnější. Takové slunečné obydlí umožňuje rovněž pěstování zeleniny po celý rok. Díky tomuto projektu se každý rok sníží emise uhlíkatých plynů o několik stovek tun. Tím bojujeme proti globálnímu oteplování, což je pro nás zásadní. České znění pro první zpravodajskou AS vyrobilo studio Grant v roce 2008.